Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a my pokračujeme v naší aréně Hearthstone. Koukám, že máme proti sobě druida. A vybereme si, jdeme první, což je na prd, takže si odstraníme. A já se nechci zbavovat tontu, ale budu muset. A zbavíme se těchto dvou karet a doufám, že dostanu něco lepšího než tohle. A není to úplně nejhorší. Ještě bych mohl dostat tu jedinou, ne tuhle, jedinýho miniona, který mám za jednu mana, a ten je ale Onyxie, ta se mi taky nehodí. Že bychom zahráli Mad Bombra, Sun Fury Protector, toho si chci nechat, zahrajeme Mad Bombra. Sice to není nejlepší, ale aspoň abychom tam něco měli. Tak schválně, jestli nás nesklame. A docela dobré. Jde mi, že nepříteli jedno nám. To se dá přežít. Schválně, jestli se nám povede tentokrát zahrát a nařachnutýho lightspawna, to by bylo docela fajn. A koukám, že má grizzlyho, takže dojde asi k výměně. Vidí, výborně, lightspawna už máme. A padá to, že budu muset zahrát asi, že to budu muset vyměnit. A budu muset zahrát Sun Fury Protectora, abych něco měl na hrací ploše, není dobrý zůstávat bez, úplně bez ničeho. Takže si tak nějak vyplýtváme tohle a to bude všechno. Necháme si Power Ward Shield, buď to pro Lightspawna, nebo pro nějaký taunt. Takže nemá nic, co by zahrál. A jde nám do ksichtu. Tak, my máme Crest Alchemistů. Zahrajeme asi Sengine Shieldmastera. Jo. No jediný, co bychom teďka tak mohli zahrát, jsou Lightspawn, toho nechci, toho si chci nechat na tu větší hru. Crest Alchemistů a vyměnit tak Sun Fury Protectorovi útok z životy, což se mi zdá trošku zbytečný. A pak se vyléčit, a nebo teda Shieldmastera a toho zahrajeme. Takže to je všechno. A uvidíme, co s čím přijde, zatím škudlí karty, což se mi nelíbí, protože tím sice udávám trochu damage, ale to je nepatrný. Ale hlavně spíš tak získává více možností, jak hrát do budoucna. Výborně, to je ta Argent Squire, to je ta jediná karta, kterou můžu hrát v prvním kole. Pořádně úplně. My si zahrajeme zřejmě Lightspawna. I když on bude mít určitě Silence. To se mi nelíbí. Zahrajeme Lightspawna si ještě necháme. Zahrajeme Crest Alchemistů. Vyměníme tady útok. Zabijeme to. A zahrajeme si heal. A zautočíme. Tak. Sice jsme mohli zahrát ještě třeba Power Shield na taunt. A mohli jsme zahrát Argent Squire, ale si myslím, že je to docela zbytečné. Takže jsme dostali Spellbreaker, což je Silence, to nám příliš nepomůže v současné chvíli. No a teďka musím asi vyměnit, no nic jiného nezbývá. I když mohl bych to zahrát takhle.
A takhle. Takhle. A takhle. A vybíráme pantera ještě. Tímhle zautočíme. Tak. Doufám, že nemá swipe. To by bylo docela naprto. Tím by mě v podstatě zničil celou hrací plochu. A neměl bych s čím hrát příští kolo. Jo, takže dává 4 attack a 4 armor a 5-5, takže to je takhle, to je hezká hra. Tím mi zrušil taunt. A my si asi zahrajeme... My si asi zahrajeme Pantera, zautočíme obouma, pak zahrajeme Brewmastera a vrátíme si zpátky do ruky Pantera a znovu ho dáme na hrací plochu. To by mohlo jít. Takže tak. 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 A znovu ho zahrajeme. Tak. I když možná jsem si mohl nechat Brewmastera pro Lightspawna, protože Lightspawn je těžce náchylnej na Silence, že jo? Jakmile mu dájí Silence, tak je v podstatě nepoužitelný. A tam je asi v tom případě dobrý právě použít toho Brewmastera, který vám ho vrátí do ruky a vy ho můžete znovu zahrát. To je pak docela fajn. Jo, výborně, tak teďka obětujeme Sun Fury Protectora. Sphery Dragoon, pokud mu nedá nějaký buff. Co pak zkoušíš? Ne, ještě mi... Wow, tak to bylo trochu zbytečný. To bylo trošku hodně zbytečný. Počkej, jedno damage, jak to, že jedno damage? Deal 3 damage to minion or... Aha, on si může vybrat, co udělá. To jsou právě ty... to jsou právě ty ability... Ability druida, že on si vždycky může zvolit. Tak co my můžeme zahrát? My můžeme zahrát Spellbreakera na Leprnoma. I když si říkám, že to je zase zbytečný. A nebo můžeme zahrát Stormwind Championa. A plus Argent Squire. Rozhodně se musíme zbavit jedný z potvor. Zahrajeme to takhle. Takže Stormwind Champion a Argent Squire a půjdeme mu přímo do ksichtu, protože máme docela slušnou damage a bude záviset na něm, jak se vypořádá s naší hrací plochou. Mohl bych se samozřejmě zbavit, abych hrál na jistotu jeho plochy. Ale myslím, že by to bylo trochu plítvání tý damage, co tam mám v tuhle chvíli. Navíc, kdybych přišel o všechny miniony, tak ještě pořád můžu zahrát Onyxy příští kolo. Má velký taunt. Toho se pořád můžeme zbavit. Teď mu dává hodně velký buff. Je nepříjemný. Je hodně nepříjemný. Tak na co zautočíš? Na mě. Nemá cenu. Ono to vyjde víceméně na stejno, ty ho zraníš a dvě damage uděláš mě, to je jasný. Takže... můžeme buď to zahrát Onyxy. A nebo se zbavit tohohle hejuláka s Silencem. A myslím, že to tak uděláme. Takže takhle. Bude zase 4-6. Tím pádem... Kolik má? 6-4. Výborně. Well played. Výborně, to se povedlo. Dostali jsme... zlatý Manblast. Perfektně. To je krásný. Krása. A máme 3-1.
A dáme si další hru? Tak s Priestem se to daří. I když Priest je docela overpowered. To hodně silný hrdina. Vlastně dost lidí na něj nadává. A myslím, že Priesta a mága. Že jsou až příliš silní. Ale zase se tím vyrovnává moje neschopnost. A stojíme proti mágovi. Bude zajímavé. To máme hezký karty na to, že jdeme první, ale díky nechci ani jednu. Onyx je fajn, ale až v pozdější fázi hry díky. Spellbreaker, Holinova, Argent Squire, to jsem potřeboval a zbytek je docela na prd. My si zahráme Argent Squire. A ne zase problém hrát proti mágovi tyhle ty potvory, protože mák má tady Fire Blast. A to dělá damage 1. Což možná udělá teďka, ne? Je, to je nepříjemné. To je nepříjemné. Je právě problém, že on ho může enragenout sám díky tomu Fireblastu. A my se mu vyhneme. Protože stejně nemáme co jiného zahrát. Takže zbytečný ho enragenout v podstatě dvakrát, protože by ho enragenul já a pak on. On se ho sám ani nemusí enragenout, to zařídím já. A já stále nemám jak reagovat. Mám, výborně. Mám jenom jedno teda, bohužel Shadow Word Death. Ale vzhledem k tomu, že teďka bych se chtěl rád vyhnout nějaký větší damage, tak to použijeme. A tak trochu možná si to vyplýtváme. Ale hnedka ze začátku mít 5 damage. A koukám, že tenhle deck má založený na Enrage potvonách, což je fakt skvělý. A naštěstí máme Silence, takže si ho můžeš enragenout jak chceš. Ale já ti to nedovolím. Takže si ho vytraduje určitě s mým Shieldbreakerem, ano. Spellbreakerem. Tak. Další naše hra je docela na prd. Protože nemáme co hrát. Nemáme vůbec co hrát. Tohle si nebudu plýtvat. To si nechám. Poslední můj, vlastně ne, předposlední, ještě mám sovu, mám takový pocit. Holinovu si ten k ničemu, že ho to použít. A Kreis Alchemistu taky ne. Protože bych musel změnit na 5-4. Můžu se hledat tak vyléčit, ale není co, takže to je dost na prd. To je dost hodně na prd. A navíc tady má tohle šmejda, který má útok 7. Takže to mě docela štve. Change a minion's attack to be equal with health. Já můžu použít Holy Fire. A Holy Fire můžu použít, má, protože dělá 5 damage, tak ho můžu použít na Chillwind Yeti, jo. Potřeboval bych se spíš zbavit tohohle z toho Parchanta. Ale nemám jak, takže použijeme to takhle. A to je všechno. Máme docela blbej draw. A nedivím se, že jsme teďka... Že teďka jdeme proti silnějšímu příteli, když jsme měli v posledních dvou kolech, v posledních třech kolech slabší protivníky. Tak se nedivím, že jdeme proti takovému nepříteli. No, musíme zahrát tady Stormwind Championa. Pokud ho bude chtít vytradovat, tak může. On samozřejmě bude mít něco jako ovci nebo fireball, takže přesně fireball. Mák je asi podle mě nejvíc overpowered hrdina. Ten má tolik možností, jak se něčeho zbavit, tolik schopností, tolik kouzel, tolik potvor. A no, co dál?
Dál nic nemám. Tady prostě nic. Můžu zahrát Lightspawna, který je mi napřed. Můžu to zahrát takhle, takhle, takhle. A to je všechno, no. Tím jsem si samozřejmě... Teď, jestli přijde ta karta, která mu zdvojnásobuje zdraví, tak budu naštvaný. Tohle mě zachrání jenom na chvilku. On bude mít určitě něco jako Silence, nebo nemá? Tak nevím. Co máš? Frostbolt? Ne. No, samozřejmě. To je prostě marný proti Mágovi. Já nevím. To... Aspoň příští kolo můžeme zahrát Holinovu. Tak. Aspoň příští kolo můžeme zahrát Holinovu. A... Zahrajeme Christ Alchymistu a vyléčíme se. Tak. No. Siddix Lampus. Frostwolf Warlord. Zahranej trošku asi brzo, by měl možná počkat na nějaký... No. Takže bych zahrál... Že bych vyměnil alchymistu, dal bych mu 3, dal bych mu tohle a Holy Smitem bych zabil tohle. Jo, to by šlo. Tak. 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 Vyléčit. Zůstala nám potvora 6-6 na ploše, což samozřejmě zase opět náchylný fireballu. Nebo budeme mít ovci. Dále má Pyroblast, což dělá kolik 10 damage. Další fireball. Samozřejmě, proč ne? to je tak frustrující hrát proti Mágovi. To je neuvěřitelný. Teď bych to chtělo Onyxy. No. Onyxy, no. On by mi z ní udělal ovečku a to by mě naštvalo totálně. Tak, vylečíme se. Silence si stále necháme, protože mám takový pocit, že by se mohl hodit ještě na něco Blizzard. No, tak máme 2 Silence. Takhle. Mohli jsme dát sovu, ale bylo by to naprd, protože má jenom jeden život a to by zabil Fireblastem a tím by šel furt po nás. No a pokud nemá Fireboly, Pyroblasty, ovečky a další, já nevím, Flamestrikey, tak Mák má Secrets, že jo, takže to je ještě další skilla věc, kterou umí Mák. To je... ještě by se mohl umět léčit a bylo by to naprosto perfektní. To bych pak úplně z toho byl nejvíc nadšený, kdyby se uměl léčit. Tak šup, co s tím uděláš? Frostbolt, nebo co máš? Polymorfa. Výborně, tak jednou si vyplýtval. Takže jich může mít v aréně neomezeně. To je jasné. A my si zahrajeme... Já nemám co. Zahrajeme ovci, zahrajeme... Ach jo. Zahrajeme to takhle. A kouzlo Mirror Entity. A tohle si necháme. Tohle si necháme.
Ještě, že jsem neměl Onyxia, nezahrál jí, protože Mirror Entity by byl docela vtipný. To by měl vlastní Onyxy. On jde přímo do mě, a co má? Pyroblast. Skvělý, no. Wellplay ti dávat nebudu, protože mágové jsou příšerně overpowered a na to ti kašlu. Myslím, že mágy by měli všichni vynechat, dokud to nespraví, to je... Fuj, hnus. To byla docela blbá hra, tak si pojďme dát ještě jednu. To se nám do toho videa ještě jednou vleze. A snad to nebude mák, protože to by mě opravdu naštalo skončit takhle proti mágovi. Ty mágové toho mají opravdu dost, jako čím můžou odstranit cokoliv. To můžete zahrát cokoliv a vždycky na to má mák odpověď. Když je to velký, tak to zabije fireballem. Když je to ještě větší, tak to z toho udělá ovečku. Když je to super velký, jak má pyroblast, že jo? Proč ne? No jo. Takže Varior. Jdeme zase první, což je perfektní. Úplně miluju chodit vždycky první. To je prostě bombastický. Aspoň máme Argent Squire. Takže teď budu se modlit, abych dostal Swamp Ooze taky. Někdy. Protože... Varior docela závisí na zbraních. A bude... Dobré si počkat, až vydá něco jako Arcane Reaper. Varior má taky zajímavý ty takzvaný removal kouzla, schopnosti. A to má 4 damage, to je fuj hnus. To je teda hnus. My na to útočit nebudeme. A zautočíme na něj. A to je všechno. Nebudu mu dávat zdraví. Myslím si, že je zbytečný mu dávat power shield. To mě mrzí. Čeho se zbavíme? Můžeme zahrát právě Wolfridera, což je takový removal v podstatě. Má jenom 3 jedné život, takže to je hnedka mrtvý. Zbavíme se asi, no... Eto, čeho se zbavíme? Tohodle šmejda, který dává... Asi tohodle, no. Mad Bomber sice dělá větší damage a bylo by to tak lepší se zbavit, jenže ten, jak se to jmenovalo, Armor Smith je docela nepříjemná potvora. Takže by nebylo dobrý jí tam nechávat příliš dlouho. To je Battlecry, co vyvolal. Nebo to funguje pořád? By mě teda zajímalo, jestli to je Battlecry. Tím si právě vůbec nejsem jistý, co to je. Třeba na prd. Já tak to silencnem. Nevím, jak funguje tahle karta. No, není tam napsáno, že to je Battlecry, protože kdyby to byl Battlecry, tak to fungovalo jenom to jedno kolo. Když to tam není, tak předpokládám, že to funguje vždycky, když něco zahraje. A první zbraň, je to Fiery Axe. Fiery Axe je nepříjemná, ale je to jenom 3 damage. A s tím Swamp Ooze-em by bylo dobrý si počkat až na něco... silnějšího, nějakého třeba Arcane Reapera. Tak, čeho se zbavit? Asi se zbavím konečně toho pitomýho Mad Bombera. Můžu použít Holinovu.
Otázka je, jestli to má cenu. Zničím med bombra, tohle oslabím na 2-1 a vylečím se o 2. Mám ještě jednu holinovou pro případ. Tak jo, dáme holinovou. Sice mohl jsem místo toho zahrát Stormpike Commando, který by taky zabil. Opět tenhle Venture Commercenary, ten mě tak štve. Ale naštěstí máme tady na něj odpověď. Takže to je fajn. Aspoň něco. Aspoň něco, takže zabijeme ho tímhle. A... tohle si... tímhle můžu zabít tohle. Otázka je, jestli ho fakt zabíjet, nebo si to nechat na něco. Takže tohle je jasný. Nazdar. Teď otázka, jestli Holismitem zabít Warzone Commandera. Nebo si Holismite nechat. On má ještě jednu zbraň. Ještě jeden život na zbraní. Ale jo. A já nevím, já vám nevím. Já necháme si to. Necháme si Holismite. Necháme si Holismite. Třeba se bude hodit jindy. 2 damage, to není zas tak hrozný, to můžeme vyléčit. Chyba. Z 2 damage je najednou 5. A... Takže ho zabijeme teďka. Tak. Tak. On tam má další sekeru, to mi nějak ušlo. A dáme mu život. Nedáme, to by bylo zbytečný, protože by ho stejně zabil. Takže i jako, tak ne, to taky ne, takže to je všechno. Chillvin diety. Sekerou mi zabije toho, tím minionem zautočí na mě. Druhá holinová. No, buď to můžu zahrát holinovou, což v podstatě nic nevyřeší. A nebo zahraju teda Lightspawna. A dám mu ještě Power Ward Shield. Zajímalo by mě, jestli když mi dá na Lightspawna Silence, jestli bude fungovat pak tohle. To by mě teda opravdu zajímalo. Třeba to vyzkoušíme teďka. Takže Lightspawn. Takhle. Ale máme Mind Control, výborně, a ještě se vyléčíme. Zdražený Mind Control je trošku nepříjemný, protože celý kolo pak už nemůžete nic dělat. A! Gore Howl. Fuj. 7, 11, 15. Jedno mi zbyde. Wow. Ne, zabil Lightspawn. Wow. OK. Proč? No teď jsem v podstatě mrtvej, pokud něco nezabiju. A vzhledem k tomu, že nic zabít nemůžu. S tím, co mám. Mind Control hrát nemůžu. Ejo, a navíc jsem mrtvej tak jako tak. Takže já můžu maximálně zahrát Gnomish Inventora a počkat, jestli něco přijde. Nic nepřišlo, takže můžeme zahrát maximálně holinovou a dát mu World Plate a concede. Protože i kdybych mu sebral jednoho miniona, tak má furt toho. No, tak tím jsme dokončili naši arénu s Priestem. A podíváme se, co jsme získali. Ty odměny docela skrouhly. Jsou snad jenom 2 nebo 3 balíčky, dostanete jakoby 3 takhle odměny. Dřív bych bylo 5, jo? Bylo tam teda spousta dustu, což bylo úplně k ničemu, ale teďka 30 zlaťáků, 25 zlaťáků, a máme 55 a balíček.
Takže v podstatě za arénu jsme zaplatili 150. Balíček jako takový stojí 100. Máme ještě 55 ve zlatu. Takže jsme v podstatě 5 zlatáků v plusu. Což se docela vyplatilo. A podíváme se teda na to, co máme v balíčku. Že by tam byla nějaká legendary karta? Asi těžko. A rare a epic. Hohoho. Takže máme Icelands. Na prd. Windfury Harpy. To je docela dobrá karta. Má Windfury, takže můžu útočit dvakrát. Když se to zkombinuje třeba u... kdo to má? Warrior a myslím, že to má i... Hunter, ale Hunter to má jenom pro beasty, mám takový pocit. Warrior má kartu, která může, která způsobí, že ostatní že mají charge. Takže dát tohle a pak charge, tak je to docela slušný. Silverhand Knight, to je docela dobrá karta. A rare, máme flare. Za Huntera jsem tolik ještě nehrál skoro vůbec, takže mi to tak nějak k ničemu. A epic je... Twisting Nether za Warlocka, to zničí všechny miniony, úplně všechny, i moje, i jeho, prostě kompletně všechny. Za Warlocka, za toho jsem nehrál snad vůbec. Takže jo, tak to byl Priest v aréně. Docela zajímavý deck, škoda, že se nám nepovedlo zahrát toho velkého lightspawna. A hlavně škoda, že jsem trošku zblbnul ten draft, že jsem si vybral víc těch inner fire než těch karet, který jsem potřeboval tedy na to zdvojnásobení zdraví, čímž bychom mohli udělat vlastně 20-20 lightspawn, kdyby se to povedlo. No, tak třeba příště se to povede. Nebo bychom mohli udělat ten deck v Constructed a zkusit to zahrát na žebříčku. Uvidíme. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a těším se na příště. Tak čau.